čau, já jsem Ekrementos u dalšího videa na mém kanále a dneska, protože se ještě hlasování nerozhodlo, pořád je to nerozhodně a já čekám, než se to prostě nějak rozhodne, tak jsme se rozhodli, že natočíme jinou hru, Survive.io, 2Dčko a jsem tu s Kobrou. Čus. A asi můžeme jít na to? Jo. Ready? Dáme battle. Hele, barák. Pistoleček. Z toho stolu nic nepadá. Hej. Ha, všechno jsem ti ukradl. To je tohle za věc. Pojď, tady je bedna. Jo, potřebuji zbraň. Ha, náboj jsem ti zabral. Endelinku. Granáty. Už někdo musel být. Vem si tu zbraň. Jest, tady jsou typci. Typci? Tak je zabij, prosím tě, nemám zbraň. A ještě ze zadu je typek. Já jsem jednoho na Je tam asi strašně nahlas. hele, asi zdrháme, tohle nemá cenu, já mám půlku životu jenom. Pryč. A nemám náboje. Já se teď schovám chvilku. Já mám mini 2 Tu, abys mi dal ty tvoje náboje, co jsi vzal. Tak pojď sem, pojď za mnou. No já nemůžu, když on po mně střílí brokovnicí. Minu. Shit. Musíš ho zkusit umlátit. Tak nic. Ty chcípáku, on se vám pěkně jenom vysmál. Nevadí. Ale jak se snížím zvuk, nebo. jak se snížím zvuk? Té hry. Co? Jo, v nastavení, dobrý. Master volume, dám si takhle na polovinu. Všechny volumka si dám na polovinu. Je to hrozně jako nahlas to mám na to video. Tak, a dáme další hru? Jo. Je barák. To je bunkr. No. Mám zbraň, jo, když tak. Jo, tak pojď dopředu. Jím do bunkru. Nedostanem. Co to je? Podle mě nejde rozvít, jde rozvít jenom nějakou sekerou. Už je týpek. Umlaď ho. No to nechoď tam, on tě zabije. Pomoc. Zbraň. Dávej si pozor. Mám aspoň... Hej Ondro, nech mě tam tu věc, tu pistolku. Nech mě 2 pistolky, já chci mít double. Jo. Tak, jedna pistolka. A mám double. Ha. O, ne, já nemám náboje. Ondro, oni po mně šijou, já nemám náboje. Tam si sodu. Proč jsem tam tu zbraň vyhodil? Honzo? Vem si náboje. O, díky. Tak, tady je něco. Dvakrát zkoukám. Já se dohýluju, jo? Hele, pojede zóna za chvilku. Backpack. Tady asi chcípnem sem bych... Jo, tam je týpek, tak jdem radši dál. Tam asi nebude dobrý list. Nashledanou. Shit zóna. Já jsem si ji nevšiml. Jak jinak, že? Pojď tady vrchem, ať nejdeš přes ten barák. Dobrý, já se dohýluju. Tady budou týpci, tam bych nelez. Okay. Ej, týpek u mě. Šel jsem do toho blokádu. A je, Ondro, co nejdál? Oh shit. Tak tady skončíme. Já dám náboje. Tak že si v háji. Like. Ach jo, my jsme špatný. Jsme ale strašně špatně. Hele, co je to Inferno? To je s tou lávou, to asi nechcem teďka, ne? To je pro sklad. Tak dáme jenom na zkoušku 1 bitvu. No tak jo. Počkej, jo, dobrý. Nejlepší jsou tady ty černý, jakoby, nebo černý, oranžový bedny, jo? No mě to je jedno, hlavně nějakou zbraň. Mám zbraně a je tady dost věcí, jako.
jo. Ondra, víš, co jsem dostal? 15. Nevím, ale byť tady u nás. 15krát scope. 15krát scope. To je normální. Byť u nás, Honzo, nebo tě zabijou. Takže neumíš střílet. Tak já jako z téhleté dálky. No jo, ale oni jsou takový týpci, který to mají taky, víš? Dobrý, já zůstanu u toho jednoho. Počkej, on tam má tu pistolku dobrou. Pistolku. Double. A já musím klikat. Honzo, pozor, pomoc, potřebuji pomoc. Mám málo. Bandáže, bandáže. Málo. Potřebuji pomoc, mám to asi 3 týpky. No. Oh shit. Honzo, pomoc. Jsme mrtví. Ne. Nebo ty možná ne, protože ty jsi od nás daleko, ale... Umři. Tady to je hrozně těžký. To inferno. Na mě šli 3 týpci naraz, to nešlo. Náboje. No náboje. Já se vezmu tady 15krát scope. Ne! Co je? Ne, a to je hrozně těžké. Vypli. Dej normální hru, ne? To je lehčí. Tak, jedem. To je co tady ta věc? To je nějaká bedna. Chceš bednu? Mám minu. Mám mini. Mám minu. Mini mám. Ale nejlepší je hodit jednu sem. Jednu sem. A ty hoď ještě jednu sem. Tak. Dobrý, a jdem pryč. Tady jsou skoupy. Dvojkový. 2? Máme bedna. Každý jednu, jo? Počkej, já jsem... Každý jednu. Co je? Honzo. Ano, už jsem zase zpátky? Někdo volal? No jo. Nech mě bednu. I need to weapon. Já. Něco na 5kový náboje. Jaký 5kový potřebuješ? Ne, nepotřebuju, ale... Honzo. Nějakou zbraň na 5kový náboje by se hodila. Protože já mám 56 mm náboje. Potřebuješ? Nepotřebuju, potřebuju zbraň. Zbraň, na takový náboje, já jich mám 60. Mám taky 60. Smouka. Jo, ty už máš bazu, aha. Ty nemáš ještě zbraň, jo? Vem si pistol. Nemám, máš do ní náboje? Nemám. Nemáš? Tak si tady jedny vem. Kádu, to si taky můžeš vzít, náboje třeba nandeš. Neschovaný, trochu se to seká, ale ničemu. Neschovávej se takhle jak já, jo, to je pěkně blbý. Jakože v Jo, baráku. tady můžeš Za barák. No, když, jo, to je nejlepší. Protože oni dovnitř střelí a ta kulka tě trefí třeba 5krát. Reloadnu, tam je něco, není tam nic. Tak, trochu. Tady upravíme a jdeme. Jo, já jsem zabil někoho minou. Že je to dobrý nápad. Tam dát miny. Týpek. Tak tam má někdo lepší zbraně jak my. Tady někdo chcíp. Dead. Taky. Brokovnici vem. Kámo, tak ono to není schopný vzít brokovnici. Kolik vzal damage? Nevím, já se na to nedívám. 38, dobrý, já jsem dal 200. Mně to je úplně jedno. Tak ještě jedem, ne?
Co? Ještě jdem, ne? Jo. Adam, jo. Víš o tom. Co, mě se teďka sekl hovor trochu? Že ti tam mluví Adam. Jo, brácha, no. Nemlaď do toho, zabije tě to. Já vím. O. Tak. No, tak my jsme skončili. Sorry, že prostě zdrhám, ale já nemám co jiného dělat. Jopper. Kam tady jsou ty protitankové věci, já se zabiju. No tak to rozmláď, no. Skvělý. Kámo, jak jenom ta smrtka, to je jako to... Tak to jdem ještě. Označení, Musíme předvíst, že jsme aspoň trošku dobrý. Když jsme ukázali přesný opak. Zbraň! Jo! No, tak dík. Dej mi červený náboj aspoň. Je nepotřebuješ. Oh shit, týpek. Tak ho zabij, on nemá zbraň. On mě umlátí, on mě umlátí. Jakže tě domlátí? Může přestat střelit do mě. Tak já ti ale nepomůžu. Ne, on si vzal tvou zbraň a mě došly náboje. No ho vypnul, ale když se necháš zabít tím, že tě umlátí, tak to je asi docela blbý. Vidíš nás teďka? Já nevím jak spektatit. Musíš mě najít v té tabulce, když ti to dá. Aha. Jakoby když dáš to again, aha. A musíš mě tam najít. Aha, tak já jsem dal právě to again. Jsi umřel. Konečně. Ale dal jsem mu, taky jsem mu hodně... Počkej, ho to zabilo, dobrý. Oni umřeli na zónu totiž. On mě umlátil, ale oba umřeli na zónu. Takže ona tam hned potom dojela zóna, takže... Kamo, jak jenom ty olive přibývaj. Na. Děkuji. Kam 4krát skoup. Tady máš bedny, 2. Mně. 2? Tak já si beru tu druhou, jo? To jsou nějaké šutry? Aha, to jsou šutry. Náboje. O, děkuji. Prolízáme každý kéřek. O, nice. Hele, týpek. Nemáme space. Týpek? Tady. Prošel tím barákem. Tak to tady hodně toho zůstalo. Nevím, kam šel. Jo, je tady ve skleníku. Tady je další teda. Po něm pořád šiju. Dobrá. Kurňa. No, tak já jdu zpátky za tebou. Nechytil jsem ho. Mám 4kovou skoupu. Já 8kovou. Jo. Počkej, je nějaký týpek, slyším zvuky. No, on je ve skleníku. Není ve skleníku. Je. Já slyšela nějaký mlácení. Skleník je prázdný. Náboje. A Honzo, vidím to, že budou tady. Zor, jo? Dávej. Ne, to neberu. Pek. Tak počkej. Hlavně se nezabí. No. Jo. A ty žiješ? Ne. Ale dal jsem mu hit brokádou. Nevadí. No tak to je Ty super. vole. Aha, já mám double. Double eagle, To bylo velký prd, ne? Jo, má. Byl tam batoh. Aha. Ale já rychleji mačkal F-ko. Ach jo. Ale tam nechoď, mám jenom dígly. To dopadne špatně. Třeba zbraně.
Oh shit, už ona svý. Zdrhej. Máme na to zbraň. Yes. Myslíš, že pistolka je lepší než revolver? Co? Pistolka je lepší než revolver? Samozřejmě, revolver střílí pomalinku. Aha, málo. Už mám jenom 5, dobrý. Tady ta velká věc se dá rozstřelit, ta velká věc? Tam? Ty. O kur. Mají snipu, jo? Nebo něco Tak takovýho. tak tam zalezeme. Já si nabiju. Kam jak tam přetáčí ty bubínky? Bubínkový. Tak počkej, tak já si vezmu pistolku, ne? Ty máš double teďka. O, Nemáš nějaký žlutý náboje? žlutý mám, 9 mm. Tady máš. Drop Tam je- asi nechcem, nebo jdem to risknout ke dropu? Jo. Můžem. Kud má drop? To je jedno, jestli umřem nebo ne. Už, tady je brokáda. Dvě, každý jednu. Bez nábojů, brokáda. Nevadí, tak náboj si nandeš. Jo. To je co? Tak, teď přemýšlím. Asi ne. Co za věcičku? Věcička bez nábojů, ale... Já nevím, co to je za věci. Kdo střílí, jo? Ondro, já nemám jediný náboj a je tady u mě týpek. Počkej, jo, aha, Jo. oni tě vypli. Už, no tak já končím. Dík. Tejt. Ondra střílí Oni jak umlátí sekerou. sekerou. To byla velice sekerka. Já jsem dal jaksi 0 damage. Co? Ty to ani jednou nehejt, no to po mně Ne, pošli. já jsem ho netrefil. On stál ve mně a mlátil mě. To je blbé, no. Ale granáty, miny. Miny a smoky mám. Yes, já mám grozu. To je co za věc? Nejlepší zbraň ve hře. Podle mě. Ne, je tady ještě pár lepších, ale... Vem tady ty moderní náboje, ty se nám budou hodit. Mít 90. Mě už se nevlezou do toho. Tady je zbraň, když tak. No, tak tam počkej. Jo, dobrý, díky. Mask, beru. Ne bez nábojů, no, děkuji. A jdem sem. Oh shit, někdo po nás střílí zase. Se snipou. A nic není. Další pistolka. Tady je to vylutěný všechno už. Pistolky bez nábojů, jako. My se prostě napojujeme do hry. Dobrá brokáda, náboje do ní. Teď zóna ještě nic neubírá. A to smoke. Ale já mám frak. Grenade. O, nech mi tu uzinu. No, Já mám tak. dobrou brokádu. Já tady budu chodit s granátama. A grozu. Ale nech mě tam něco vevnitř, já nemám nic, jakoby. O kur. Něco, jo? Tady jo? Tam... Tak já to schytávám hodně. Já nemám fakt jako žádný náboje, žádnou munici. No, Já mám málo tam jsou životů. taky týpci, No, Ondro, a tam jsou taky Tak my týpci. jsme skončili. Já jsem do play. Honzo, pojď si ke mně pro věci. Ke mně pro věci. Víš, kolik jsem dal damage? 4. Jak si pamatuju si, jak jsme hráli ještě jednu hru spolu Zombies Royale. No. To je další taková podobná střílačka. A vlastně to bylo, Dobře, jako tam myšla, ale mě se seká počítač. s ní. to bylo 3000 damage, 2000 damage. Jo, No. a tady. To bylo třeba 20 kg, ale jako tady se hraje úplně jinak. Tady. O, něco jsem stihl vzít.
místa. Hej, teď tady máme dobrý loot. Tohle je ta dobrá zbraň. Groza. Jo, ty máš tu dobrou, to vím, co je. Ty máš modrý náboje do ní. Mám nějaký modrý náboje, no? Já ti za to dám červený. Nepotřebuju. Jo. Ale modrý náboje... Modrý náboje se můžeš vzít. Já potřebuju do ní se vleze 90, myslím, nebo kolik? Já potřebuju oranžový náboje. Oranžový, na... Víc těch asi dát nemůžu. Kamo, tak to jsme mrtví. Já tady... Proč? Ty jsou týpci, jsi neviděl? On vůbec nevěděl, která by je. A pak přijde ratatatata a my jenom pochcípáme. Wood? Vy udělal? Co to bylo? Já nemám životy, ale teďka. A to jsi jako ubral sám, nebo co? Já nevím, co to bylo. Protože mě to nic neudělalo, já jsem na tom stál. Já nevím. Počkej, tady je mina, chápeš? A tam byla jaký mina? Ty jsi rozstřelil? Ale já ne. Okay. Kán, co to pořád tady mě pípá. Tady je klub, tam bych nechodil, tam pochcípáme. Už je to tady. Proč mám tohle? Oranžový náboje. Já si pro ně zandu. Pečka. On to tady máš když tak nějaký oranžový a budu tě kryjt, jo, kdyby někdo vylez. Tam jsou nahoře. Školikatkovej Dim. Ne na healy, já potřebuji healy. Ondro, I'm dead. Já ho vidím. No děkuji. Taky dead, ale tady je další. Já jsem tě kryl, jsem se obětoval. Ne, myslím nám to k něčemu bude, že jsi obětoval. Jak tě najdu v těch spectatech? Jít prostě. Já nemám ani healy, nic. Poslední. Andrej, jsi poslední, kterýho já můžu spectatit. Jediný, kterýho já můžu spectatit. No dítě, ty nemůžeš nikoho jiného spectatit než svýho spoluhráče. Ha, to potom je... To dává logiku, ale já jsem umřel. Ach jo. Kámo, jak tam přiběhl ten typek a že jako se kroutila, že jako tým. Aha, mám granát. Fragy. Jsem šel weaponku, jo. Weapon. Aspoň něco, musím se spokojit. To PDRko. Ne! Co to je za zbraň? To je docela rychlá pistolka. Shledanou. Používá to co? Oranžový náboj, dobrý. Žlutý. Oranžový. Pozor, tam někdo možná bude, jo? Kde mi smouky? Hele, nechceš jít se mnou dovnitř, jako. Tak se leze dovnitř. Už tady někdo střílí. Šestírna. Sorry, já jsem si tam jenom pobral věci, když tak si tam taky něco vem. Některý. Ale rychle, jo, než potom začnou střílet. Čekat. Asi jdem pryč radši. Bych chtělo, no. Tam jde zóna zas. Super. Už vidím, jak tady chcípnem. No já taky právě, že... Chceš zelený náboje? Asi ne. Ne, že? O! AK. No ale dělej. Modrý náboj, Tam jenom ježiš, týpek. Zůstanem asi tady u toho, tady nikdo nebude zezadu na nás mířit, asi si myslím. Já se venku vylez.
zlej. Já ho chci zabít, ale nevím, kde je. On je v tom kontejneru? Nevím, stůj, Ondro. Není. On je tady. Pozor. Super. Neházej to tady, a pak neuvidím svýho panáčka. Z něho myslím, že ještě nějaký mini. Já tam hodím za Jo, ním. oni tě můžou snipnout takhle. Tam stojíš, oni po tobě začnou střílet. Nezačnou už. Chápeš, že ten smoke nic nedělá, já nevím, proč ho tam vůbec házíš. Ty protože blbej úplně. Asi. Počkej. Co za věc? Ondro, Kill. zóna. Kill. No, to jsi dobré, že máš kill. Přesně tak. Ne, tady je klub, no tak tady pochcípáme, tam jsou týpci. Ne, drhej, Už tam je hodně typů. to v nemá tom klubu. cenu, Honzo. Oni Tě asi- povypínej, tam jich bude třeba 20. Oni asi, typci mají trochu rádi tam ty věci. Hlavně Počkej. oni umí střílet na rozdíl od nás. No ty umíš taky pěkně střílet, já neumím. Hele, máš batoh nějaký navíc někde? Mám jedničkový batoh. Já bych potřeba bug. No tady blokáda, jo. Tam byl. Miny tady jsou. Jo, no tady je mina, pozor. Nechoď tam. Můžu rozstřelit? Hele, mně by se hodila batoh. A tady podle mě někde týpci, jo. Jej. Co je lepší, AKčko nebo tady ta věc na zemi? Aha, tak nic už. O kur. Pozor, půjdou sem k nám týpci, jo. Oh shit. Dávám se AKčko. Aha, tak ona naházím mini na to. Jo, naházej sem. A naházej jej z druhé strany. Nemám, Už ti došli? došli. Tak druhou stranu budem krejt, no. Týpek. On má minigun! O kur. Pozor, Honzo, pojď zpátky. Oni nabíhaj, nabíhaj. Děkuji pěkně. Jednoho jsem knoknul. Jupi! A on se vyléčí. 314 damage, 1 kill. Dobrý. Dobrý. Jdeme ještě? Tak můžem, ale zase, aby to video nebylo dlouhý. Příští kolo to stopneme a můžeme pak dát třeba ještě jedno přetočit. Je pistolka. Není moc dlouhý. Vojko, zkoup se. Můžete, oba dva. Jo, když tak, Honzo, pak jim Tady tam mám ještě dva můžeš naháče a oni mi tady připsat chcou mlátit. ten farming, ne? Co? Na ty komentáře, aby mohli lajkovat Já a jsem hlasovat. Já jsem to ale neřekl ve videu, takže já nemůžu. Až se keruje. Co to dopr? Ale sbírej ty náboje, já už nemám na ně místo a můžu si vzít ještě jednu tu. Tady věcí. Tady je věcí. Pozor, Týpek. někdo po nás střílí. Tam týpek. Já mám špatný zbraně. My schytáváme ze všech stran. Tam jako... Týpek asi umí střílet, že jo? Týpek zas umí střílet, no. Ach, jo. Tak Tak co, ukončíme to? Jo. Tak. No, takže tohle to bude asi pro tohle video všechno. Já jsem rád za sledování, budu rád za každý like, odběr, komentář a u dalšího videa čus! Čus.